Osvobození práce vyžaduje změnu pracovních prostředků v obecné dobro společnosti a společenské upravení společné práce ve všeobecně užitečné a spravedlivé rozdělení pracovního výtěžku. Boj za osvobození dělnické třídy není bojem o třídní privileje a monopol, nýbrž o rovné právo a rovné povinnosti a o zrušení všeho třídního panství. Na základě těchto chce působiti Československá socialistická strana. Částečně k uskutečnění svých základních ustanovení, částečně k působení neb agitaci pro ty samé, staví ona následující požadavky. Za prvé, všeobecné, stejné a přímé právo volební pro všechny státní občany od 20. roku stáří počínaje, jak do parlamentu, do sněmu a obecních zastupitelstev, taktéž i do všech sborů, které práva a povinnosti celku, jako i všech jednotlivých občanů, chrániti mají. Za druhé, úplnou svobodu tisku, spolčování a shromažďování, jakož i úplnou svobodu práva koaličního. Za třinácté, zrušení vazby vyšetřovací a zrušení trestu smrti. Sociální demokracie letos slaví 140 let. Když se podíváme na dokumenty z té doby, na dokumenty z prvního sjezdu sociální demokracie a podíváme se na to, za co sociální demokracie bojovala, tak si uvědomíme, že ta témata jsou stále aktuální a stále živá, možná v trošku jiném kontextu. Pokud tehdy naši předchůdci bojovali za osvobození člověka od práce, my dnes bojujeme za zkrácení pracovní doby, bojujeme za to, aby všichni pracující měli 5 týdnů dovolené, bojujeme o to, aby pracovní podmínky byly důstojné. Nemohu akceptovat to, že sociální demokracie se přežila, že svou historickou roli splnila a že na české politické scéně už nemá místo. Je to o tom, abychom pouze pro ta témata našli atraktivní kabát, abychom se uměli porvat za naše voliče. Sociální demokracie je tady a sociální demokracie tady ještě dlouho bude.